Čus bando, já vás vítám u novýho týdenního vlogu. Rozhodl jsem se, že budu hyper beast a budu flexit. My jsme s Martěho koukali, já už jsem to říkal, myslím, že v několika týdenních vlozích na Netflixu na takový pořad poslední představení, kde je právě to o Chicago Bulls v 90. letech basket, kde hrál Michael Jordan, který se teď bere asi jako nejúspěšnější sportovec z historie a planety. A on má svou značku Bot a my jsme si s Martěm ten seriál úplně zamilovali. A na víkend tady byli Marti bráchové s přítelkyněma a chtěli se podívat do nějakého obchodu, kde se prodávají takovýhle boty, tak jsem tam jel s nima, že jo. Oni tam něco vybrali, tak já tam koukám na ty boty, říkám si, hej, ale měli tam vystavený nějaký retro Jordany, jako boty, hej, ty jsou pěkný, teďka hubnu, dám si je za odměnu, takže jsem si pořídil tyhle ty Air Jordany, je to nějaká limitovaná edice, strašně se mi líbí, měli tam různý barvy, ale tato se mi fakt líbila asi nejvíc, protože není to úplně takový obyčejný standardní, že by byly černý nebo bílý, ale prostě je to barevný a já k tomu sice nemám žádný hadry, jo, nevím jestli to, když, no tak jako barevně se to možná k tomu trochu hodí, dobrý, no ty vole, a dám si je za odměnu, až zhubnu 5 kilo, tak si ty boty nazuju, do té doby si je nenazuju, takže zatím já mám tady na výstavce, k tomu jsem si koupil čepici, ale mám dilema, protože jsem si koupil i slamák a teď co nosit? Upřímně si myslím, že takhle se to hodí víc. No dobrý, tak konec randy. Každopádně mě přišel ten mikrofon, jak jsem vám ukazoval na konci minulého týdenního vlogu, že mě to přestává nahrávat zvuk, ta moje kamera, protože ten mikrofon už mám dlouho, tak se jenom rychle rozděláme, měl by to být ten stejný, jak mám teďka, tak doufám, že zvukově to bude líp. Tak. Jinak častá otázka, co používám za natáčecí techniku, tak právě používám tenhle ten směrový mikrofon, je to Rode. Myslím si, že většina youtuberů ho používá, myslím si, že ho používají i filmaři. Například, když natáčíme mallboxing, tak kluci, se kterými to točím, tak mají tuhle tu značku mikrofonu. Kromě toho, že mi teďka teda blbne s tím, že nefunguje, tak jinak je fakt dobrý. A je normálně na baterky, takže se nenabíjí nebo nebere baterku z kamery, ale normálně do toho dáváte 9V, což mi přijde taky fajn, protože teoreticky ho můžete mít kdekoliv a bude fungovat, když do něj dáte baterku. Já se omlouvám, mě to moc nejde dneska. A to budu teďka točit 20 faktů na rivaly, protože jste mi o to hodně psali a zároveň je to rok a týden. Vím, prošvihnul jsem to minule, ale je to zhruba rok a týden, co umřel Niki Lauda, takže jsem si řekl, že jako poctu, nevím, jestli úplně poctu být ve stykové videu, ale OK. Takže pro něj natočím, no teda pro vás 20 faktů. Mikrofon je tam zapojený. Tak zkusíme, jak natáčí hezky zvuk, jestli to natáčí kvalitně, jestli nepřeskakuje, jestli je to dost hlasitý. Tak zkusíme, jak natáčí hezky zvuk, jestli to natáčí kvalitně, jestli nepřeskakuje. Dobrý, já si myslím, že libovka, můžu jít natáčet. Já si tady stříhám ty rivaly, což je jeden z mých oblíbených automobilistických filmů, když bych to takhle řekl. A najednou mi od táty přistane na Messenger fotka auta a táta, koupil jsem si nový auto a já. What the fuck? No tak jedu, že jo? Jedem se podívat. Zajímá mě, jak to bude vypadat. Ještě než se pojím na to auto, tak mám otázku, proč je tady tahle ta kupa kamení? Snad mi na to ta odpoví. No jo, už je tady, ještě bez RZ. Pro naši rodinu je to velká věc, protože si normálně auta nekupujem. Myslím, že táta své poslední auto kupoval oktávku a to tak před 20 lety možná. Takže za 20 let další auto. Už tam má na hlas hudbu, zkouší repráky. Už je ještě mladěk. Už vidím, že máš panoramatickou střechu. Já nevím, co tam všechno je. V tom autě, to ti neřekli? Řekli, ale taky BS a off, no. Tak jinak, počkej. Začneme tím, že řekni, co to je za auto. Honda CRVčko. Diesel 2.2. A mně se to líbilo, protože to je v kůži, pohodlný, elektrický sedačky. To mám já teda, spolu je zde sne. No, tak. No tak od tu. Udělej záběr na navigaci. No, ty tam vlastně máš displej, ty to snad na té oktávce neměl. To skupoval kdy, tu oktávku? V roce 2005. 25, tak to je 15. A ještě nedělali tyhle displeje. No do Škodovek určitě ne. No, ale... A tohle je ročník jaký, tohle auto? Tohle 2.8. 2.8 a oktávka byla 96? 99. 99. Vítka, má to dvouzónovou klimatizaci, koukal jsem, co tady má, rádio, navigaci, bluetooth, multifunkční volant, adaptabilní tempomat, parkovací senzory, no jo, vyřejvaný sedačky. Máš vyřejvaný, ty máš automat? Ne, to je parking, tady je. Jo, ježiš, ono to je tady. Máš takhle pěkně loketní opěrku. To máš jak v autobuse. Jak v autobuse, jde do prdele, ty vole, jak v autobuse, ty jo. Jo? Ale každý sedadlo má svoji, vidíš. Koukám, no je v autobuse. No víc, jo. A je to pěkný auto. No to všechno možný, no. Jako říkám to. A mně se líbí, jak to je v té kůži, no. A vzadu evidentně moc lidí nejezdilo, že to tam je. No hele, ty sedačky se dají zadní posunovat, podívej.
Wow. Teď tady mám převozní značku, střechu sfilmoval. No jo, mám tam zrcátko. No jo, a svítí to, vidíš, to je paráda. To je asi taky. A kdyby ses chtěl malovat, víš, tak... No, za jízdy, no, jako moc se mi to líbí, teď jsem natankoval. To si budeš rád s počítačem, to ve Škodovce taky neměl, ne? Počítač jsem měl. Jo? A uměl počítat? No samozřejmě. Tak výborně. No ale máte jenom 140 koní, oktávka měla 150. A zase to má větší obsah. A obsah nenahradíš? Ne, o to nejde, tak je to diesel, že jo, je to velký auto. A má to turbo? Je, samozřejmě. Samozřejmě už jsem si rozvěsil tady svoje ty voňavky. Ježišmarja, to je strašný, to vždycky to smrdí v tom, já to tam nechám. Vždycky proč tady máš včelu? To je strašné, to je jezdila v oktávce a bude jezdit tady tak. Jo, tak to jo. Ty vždycky tady smrdí tyhle věci. Ne, tohle je z Audiny, jo. Tohle je originál Audi. A jo, jo, jo. To vidím, no. Tak to je na půl Audi vlastně tohle auto. To jo. Přidává 10 kW tohle, 10 kW. Minimálně. Budeš to tunit. Ne, křídlo ne, vzadu bych tam jebnul pořádný. Ne, ale to, hele, mě to takhle stačí. Já jsem si to kupoval hlavně proto, protože už mě bolej nohy. Je to vysoký, no, a to vylezání prostě je nádhera, že člověk z toho vyleze a nemusí se krčit. To má naprostou pravdu. Já musím si dát taky svoje píčoviny. A docela dobrý kufr. Jo, co kufr, máš pod tím? Tam máš... Ne, to je, jo, tam máš... To je ještě jedna falešná. Jo, takhle. Pryč, jo? Proč ne, že? Tady to je z důvodu toho, aby když se sem dávají tašky a nákupy, aby to nebylo... Jo, jasně. To bylo v rovině. Ještě motor ukaž. A vejde si tě do garáže vůbec? No ale musím sklopit zrcátka. Musíš sklopit zrcátka? Musím sklopit. Pěkný kola to má velký. A bych tam dal. Kolikátky to jsou? 18. 18. Dal bych tam 21 nízkoprofilový. To no. Bys měl pojížděníčko. No to jo. To... Takže 2.2 diesel. A jak dlouho to máš? Dneska jsem to přivez. Takže to fakt to máš pár hodin jenom. No pár hodin. A už se s tím projel? No teď jsem měl z Hradce zpátky. Jenom z Hradce? No. Já myslím, že to takhle protáhneš přes nějaký okresky. Ne, to jsem, já jsem měl opatrně. A já to můžu protáhnout přes nějaký okresky. Je to čtyřkolka. No potkal jsem tam tvýho fanouška, taky si kupovali vůz novej. Fakt? Fanouška? No, tvůj fanoušek a mu mě poznal, když jsem přijel. Aha. Když náš tohle video uvidí, tak ho zdravím. A když jsem tam přijel a pak šel jsem, to oni tam aha, stáli. A tak jsme se nějak začali bavit a on povedal, já vás znám z videí z Jakuba. A to byla sranda. Oni tam přijeli v 11, já ve 12. Jsem byl v práci. Já jsem si dal půl dne dovolený. Jo, takhle, tak auto, že? A dopadlo to tak, že já jsem odjížděl ve 4 hodiny. To jsi tam byl tak dlouho? Jo, a oni ještě... Co jsi tam dělal? To jsi tak dlouho vybíral auto? Ne, já už jsem ho měl připravený, vybraný, akorát ta administrativa trvala tak dlouho. Jo, takhle. A oni si teda jeli na oběd a to auto dostali až po mně. Oni si brali oktávku. Tu tvoji? Ne, a kde ne, je vůbec ne, ta tvoje oktávka? Tu jsi tam nechali? Jako doproti, tu jsem tam nechal jako na šrot. Naproti účet, ne, naproti účet. Tak počkej, tak to bych měl tohle si vzít do parády a taky s tím zkusit powerslide, abych naboural tu borovici, co to jsem tam naboural. Jo, to jo, to určitě. Tak ty chceš projet? Jo, aspoň tak trochu. OK. Tak tohle, co tady má táta puštěný, tak už jsme dojeli za jeho sestrou, za tetou. Teď ještě sedem, když jsme mu pačudli. To jste neviděli? Ne, táta říkal, že to má zničený, že ten čudlík mu trošku padá. Jako jede se v tom hezky, fakt je to vysoký. Ježiš, tady je ozvěna, já na to nejsem zvyklý, v té oktávce tam není ozvěna a tady je, tak to je dobrý, no. A táta je z toho nadšenej, což je úplně super, že teď se mu z toho auta dobře vylejzá a je páfa pěkně. Ani nebylo tak drahý teda. Máme úterý, jsem se trošku vyletnil, protože teďka jdu točit videjko a Martě teďka přišel nějaký balíkos. A zítra na ní chci udělat ten prank ráno, protože už je dobře, takže už to potřebuje holka jedna. Pořádně. Navíc na tu masku se mi trošičku práší. A s Liborem se uvidíme nejspíš ve čtvrtek, budeme točit jednu parodii. Jsem na to zvědavý, jak to dopadne, ještě k tomu musím pořádně vymyslet scénář, ale když je ten nápad, to je dobrý slovní spojení, tak jsem z něj byl nadšený. Tak já jsem ve studiu, video jsem natočil, udělal jsem pak ještě speciálně behind the scenes pro členy. Každopádně dneska jsem byl běhat, jsem úplně vyřízený, ale mám k tomu dobrý důvod. Ušel jsem se na sebe bič. Ale nevím, jestli vám ho chci říct v tomhle videu, protože když vám ho řeknu a takhle ho propálím veřejně, tak to pak fakt budu muset splnit a fakt budu muset zhubnout. A nebude to takový to, že takový ten závan, který věřím, že vy jste taky třeba někdy měli a měl dost často, že jsem 14 dní to fakt dodržoval a pak jednou to člověk pokazí a pak si řekne, no tak už jsem to pokazil jednou, tak už prostě to se veze a pak je to zpátky. No. A teď jsem si řekl, že už to fakt myslím vážně, už jsem se jakoby i rozhod a vnitřně to tak mám nastavený. Takže já vám to propálím. Já bych chtěl nový auto. Tu oktávku už mám 4 roky, myslím si, že už je čas trošku na změnu. Oktávka byla super, ale já jsem si řekl, hele, OK, tak o novém autě už přemýšlím třeba půl roku, možná 3/4 roku už přemýšlím o novém autě a proto jsem si říkal, tyve, nevím, ale řekl jsem si, chci nový auto,
a potřebuju zhubnout, tak se to nespojí dohromady, tak jsem si řekl OK, když zhubnu 15 kilo, což je jedna ze tří věcí, který si chci jakoby splnit, než bych si mohl pořídit auto, takový moje podmínky, dá se říct, kvalifikace. Ta první podmínka je zhubnout 15 kg, tak jsem na to hodně zvědavý. Aby to trvalo ještě 2 roky, než budu mít auto. A pak další dvě podmínky, tak jednu mám ještě spojenou s YouTubem a druhou mám spojenou s dalšíma věcma, co řeším. A už se vám to propálil, tak už to, teď už to fakt je závazný, no. Držím to týden, dneska to je týden přesně, když jsem začal dodržovat stravu. Začal jsem jíst pravidelně, což jsem taky dřív nedělal, že jsem si dal za den třeba 2 jídla, ale pořádný. Tak teď jsem začal řešit stravu, začal jsem řešit zeleninu v jídle, přílohy, začal jsem řešit věci s fitem i ohledně toho, aby mi s ním pomohli. Začal jsem se teda hejbat. Na co mám čas, tak je čas na běhání, protože no, v tuhle chvíli toho ještě neuběhnu tolik, takže ten čas není tak dlouhý. Ale běhání mě třeba hodně baví, takže jsem si řekl, že začnu běhat. Akorát nevím, jak to máte vy, ale třeba historicky dřív jsem běhal, a to jsem běhal dost, to jsem pak běhal i 10 kilometrů. A je fakt, že teda jako jsem neměl sebou takovou váhu, že? Ale baví mě to, byl jsem už několikrát. Zatím to teda nejsou žádný velký vzdálenosti, ale třeba já to dělám tak, že prostě běhám. Mám takový okruh v lese, který má přesně 1 kilometr, takže se mi to krásně počítá. Já jsem jakoby na tohle strašně perfekcionista, takže já když by to mělo třeba 700 metrů, tak s tou budu úplně vyřízený, ale když to má přesně kilometr, tak je to pro mě úplně ideální. Příští týden bych si chtěl jedno kolečko přidat. Každopádně teď, jak jsem s tím teprve, dá se říct, před týdnem pořádně začal, tak to mám, že si jdu zaběhat a pak jsem celý den úplně spocený a potím se i, když jenom jako jdu prostě, že to tělo už je asi tak rozževený. A mám dobrý pocit. Takže už mám dole za ten týden 3 kila, i když já si teda osobně myslím, že to je spíš voda, nebo že to je prostě, když vy upravíte stravu a přestanete se přejídat a třeba pít i alkohol v mém případě, že jsem jako občas o víkendu, ale jinak jako úplně jsem ho vynechal, tak spíš to tělo se tak jako srovná, než by vyloženě, že by zhublo, si myslím, takže spíš to ukážou nadcházející měsíce. Takže s tímhle tím, vám věrnej fanouškům, co se na to díváte, jsem se chtěl svěřit, protože přece v nějaký 10. minutě týdenního vlogu, tam už se nepodívá kde kdo, ale podívá se fakt takhle jakoby věrný člen, takže díky. Já jdu teďka ještě točit videjko, už se strašně těším na zítra, až tu metru probudím, ty vole. A zároveň se toho bojím. A s Liborem se budem ve čtvrtek scházet, chci natočit takovou parodii a potom ještě se chci s Liborem domluvit a když už teda budu dělat tuhle tu sázku z Vyše, tak samozřejmě myslím na to, budu chtít pořešit co nejdřív i ty další sázky z Vyše nebo tu další a to je to KFko, takže ano. Bude to, nezapomněl jsem. Tak já jdu točit. Máme ráno, Martě ještě spí, do práce jí bude zvonit budík zhruba za nějakých 10 minut. Já jí teda jdu probudit nějakým milejším způsobem. Já to mám tady skovaný. Tak, mám tady tu masku a pak tady mám ten zvukový šmejt, který asi přivodí každému v baráku infarkt. Musíte tam nějak připravit, hlavně potichu, držte mi palce. Původně tvrdil, že se mnou rozejde, když na ně udělám jakýkoliv prank, tak uvidíme. Riskuju tady docela hodně. Jdeš do práce? Já tě zabiju, co ty děláš? Haló? Haló? Ne. Dělej. Dělej. Ačino. Jdeš do práce? Ne! Zabudneš! Stav! Je tady ručišek pro tebe. Netačí. Jo, tak ty místo toho ještě slepla. Tak spíš za hřeškou, to můžete jít na stranu kameru, to je důležitý. Rozhodně jsi se jednou? Nevím. Tak. Já myslím, že už je zůru. Vstávej, vstávej. Vstávej. Moc si to vstávej. Až to uvidí v tomhle videu, tak mě zabije. Každopádně teďka jsem opět ve studiu a přišel mi tenhle ten balík, na který bych se s váma rád podíval. Protože v něm je část Ironmana. Nevím, proč to bylo vánoční, ale OK. Tak,
I ten šroubovák Iron Man, what the hell? Tak to je luxusní, tohle je přilba Ironmana, počkej. Tak jsem si to osvítil i červeně, aby to lícovalo hezky. Tady je i časopis, kde vlastně se můžete seznámit i víc s Ironmanem, což je moje oblíbená postava z Marvelu. A pak tady máte i návod krok za krokem, jak si třeba sestavit tuhle tu helmu. A jsou tady i další věci. Ohledně tohohle mě kontaktovalo vydavatelství De Agostini, který má právě pro vás připravenou takovouhle parádní kolekci, kde si můžete sestavit 60 cm model obleku Ironmana. Za chvilku to zkusíme sestavit, tak jsou tam normálně třeba i ledky, bude tam obloukový reaktor a tak dále a tak dále. Za to strašně těším, jsem fakt jak malej. To bude tím, že tady mám, jsem narazil, že tady mám celou sekci o Ironmanovi. Ten se tam bude, jsem se nevejde, má 60 centiáků, mu vymyslím místo. Každopádně je to limitovaná edice a je to licencovaný přímo od Marvelu i Disney. Píšou, že montáž je snadná, takže jako takhle. Vy mě znáte, pokud to smontuju já, tak to fakt smontuje každý. Jinak pokud si chcete tuhle tu kolekci předplatit, aby vám pak chodily tyhle ty jednotlivé části a vy si to mohli skládat, tak se podívejte do popisku videa. Zároveň při objednání určitě použijte kód IRONMANSTEAK. To mi hodně líbí, že někdo spojil tyhle ty dvě slova. A postupně vám s těma jednotlivýma sadama budou chodit i dárečky. A to jak pořadače na tyhle ty časopisy, tak například i tričko, plakáty, powerbanka nebo bluetooth reprák. Kdybyste s touhle kolekcí ještě chviličku váhali, tak pokud si objednáte do 2. září, tak tomu dostanete zdarma ještě jako dárek batoh a kšiltovku. Osobně mi to přijde moc fajn, že pak v průběhu měsíců se můžete těšit na právě další části téhle skládačky, nebo to případně můžete třeba skládat s někým. Tátové s dětma, nebo děti s tátama. Mě upřímně teda ještě hodně zajímají i ty informace v tomhle časáku právě o tom Ironmanovi a ten časopis se mi tady taky bude hezky výjímat. No každopádně já si myslím, že bychom se mohli podívat na to, jak se mi to podaří dobře postavit. Tak jo, tak jsem to vyndal z té krabice a ono je to železný, ty vole. Tak to je hustý. Ježíš, já už se těším, jak to složím. No tak jdem na to. Tady mám návod. Já budu nejdřív šroubovat ledky, jo? No tak to jsem zvědavý. Ke skládání musí být samozřejmě připravená i stylová hudba. Tak, ledky už jsou přidělaný na svém místě, vy se mi asi budete smát, ale já si pak přijdu jak Tony Stark, když mám v ruce ten šroubovák a mám u toho ty písničky z Ironmana a šroubuju tam tu helmu. Já si připadám, jak kdybych šrouboval normálně jako oblek na mě. Baví mě to. Tak už to mám téměř postavený. Tady vevnitř jsem už i spojil nějaký elektrický obvody. Tady ta maska tady je taky. Sem už se pak jenom dá baterka. Tady se na to dá pak víčko s magnetkem. Na tom by pak měla držet ta maska. Tak, hotov son. Nice. Magnetická. Tohle je pak vypínač, když tam máte baterku, tak se vám rozsvítí ty oči. A tady ve spod vidíte, že už tam je připravený kloup na hlavu. To znamená, že ta postavička 60 cm je pak i pohyblivá. Úplně jsem sobě probudil modeláře, protože to je už tak 13 let zpátky. Tak jsem dělal letecký modely letadel, ale jakoby funkční, to znamená, že normálně jsme s tím pak jezdili na závody a byly to A3 a pak házedla. Kdyby náhodou z vás třeba někdo taky modelařil. No každopádně mrtě se mi to líbí, fakt i ta hlava je těžká, že je to hodně kvalitní materiál. Takže jak jsem říkal, určitě se podívejte do popisku videa, pokud budete objednávat, určitě nezapomeňte použít ten kód a hodně štěstí při sestavování. To máme ale krásný počas, doufejme, že nám podrží. I když teď spíš doufám, že nám nepodrží, protože jsem s Liborem dneska chtěl venku natáčet, ale vypadá to, že to asi necháme na jindy, protože bychom hodně zmokli. A i když nejsme chlapci z cukru, tak stejně radši budeme v teplíčku domova. A já zrovna teďka stříhám week vlog, kde s tátou zkoušíme to nový auto, je to bomba. Já zpětně, co bych ještě chtěl říct, tak jak jsem to řídil, úplná pohodička a přišel jsem se jak v dodávce. Že prostě jak je to vysoký, myslím, že jsem v životě neřídil SUVčko, takže to pro mě bylo takový úplně jiný. A hlavně diesel. Já jsem zvyklý na benzín, diesla jsem řídil jenom v autoškole před 10 lety a to byl nějaký malej Yaris, takže to pro mě bylo úplně jiný. Jsme doma odpoledne, Marta dělala recenzi na Instagram a soutěž o nějaký sluchátka. Oni mají takovou tu funkci, že vám odhlučněj to okolí, ten okolní šum. A teď jsme to zkoušeli a fakt je to šílený. Ne, počkej, zkus je nandát a já ti budu něco říkat. Já vím, že to mají AirPody, tohle jsou jiná značka a fakt jako skoro nic není slyšet, no. Slyšíš mě aspoň trochu? Málo. Málo, tak si něco půst potichu. Marti, slyšíš mě? Nebo mě neslyšíš? Halo? Slyšíš mě? Slyšíš mě nebo mě neslyšíš? Počkej, hraje hudba? Hudba hraje? Jo? Takže dneska večer dáme anal. Jo? Co? Ježišmarja. Já nechci mít žlutej dolar na videu. Vypadá to jako, kdybys ustřihla jarní cibulku a dal si do ucha. Dneska byla u kadeřnice, taky to pochvalte do komentářů, že? Ty vůbec nevíš, co říkám, viď? Ty jak mluvit na nějakého Maďara, ty vůbec neslyšíš, co říkám. Odkejvala jsi anal.
Co jsi říkal? Neodkejvala. Ty tady kejveš co doma, to mám zaznamenaný na kameře to mám. Takhle mám ty sluchátka ještě radši. A zase je to dobrý, když třeba máš ukecanou ženskou a máš třeba delší vlasy nebo něco. Ne, víš čím je to, víš čím je to, chceš poradit, v čem je to dobrý? Když máš uřvaný dítě. Nebo no. No, jak se úplně nadchla. No. A protože známe pár kamarádů, co mají užvaný dítě, a to by tohle ocenilo. A jako když smícháte naše geny, tak to bude sakra užvaný dítě, jako jednou. Takže se je pak půjčím, ta tady bude lítat, tady bude hořet barák a já se budu jen tak jako takhle pohupovat a bude to pohodička. Tak to mám zakázané. Něco chci říct, co je tu? Ani ne. Když jsme včera byli cvičit třeba jenom tak jako... Jo, včera jsme byli cvičit. Po běhání jsme šli ještě cvičit, odpoledne jsme jeli do Prahy. Kuba za, běhal. Za kámošema. Všichni jsme byli samozřejmě z jiný domácnosti, že jo? V parku. Udržovali jsme rozestupy. Všichni jsme udržovali rozestupy samozřejmě, takže dneska se nemůžu hejbat, bolí mě nohy, bolí mě všechno. Mě ne. Kecáš. Jenom trochu nohy, ale na divných místech, tak Kuba. No pane, vnitřní strana jste. Jo, vnitřní strana. Kdo ví, co cvičila, protože posilovala pánevní dno asi, s činkama. Velkýma činkama nějakýma na běhání, no. Já musím jít pracovat. Já taky, já jdu stříhat. A mě bolí hrozně ruka z toho natáčení. A už jsem starý člověk. Tak to prostě, au, já jsem si ukoupil malíček. Já musím být opatrnější na sebe. Ne, já mám jako, když se podíváš na můj, podívej se na můj malíček. Vidíš, že je úplně rozjebaný, ale druhý je úplně v pohodě, koukej. Ten je krásný. Skvělý, že pokládáš takhle ty nohy na ten náš obývák. Že nemám ty ponožky. Mám protichudný palec. Dobrý. Počkej, když projde hezká holka, tak místo, aby zvednul palec na ruce, tak zvedneš palec na noze. Dneska jsem celý den byl v kroksách a řídil jsem celý den v kroksách. To je výkon. Už na to začínám být počasí. Já jsem čekal, že než už začínám být nažavená. Prosím, Kubo, vezmi si svý kroksy a ponožky. Jo, nažav mě jako žádnou jinou. Ty jsi furt naštvaná ještě z toho probuzení. Tak ho by to nenaštvalo, jako děsit. To tě má vyděsit, nenaštvat. Já jsem mu jasně řekla, že prostě nebude dělat pranky na mě. Vždyť nedělám, to byl jeden malej, prosím tě. A to byla moje podmínka, když jsme spolu začínali chodit, tak já jsem mu říkala, jako, že ho budu podporovat ve všem a takhle budu mu pomáhat a že jediný, co nechci, tak aby na mě dělal pranky, takže... A vydržel jsem to 5,5 roku, což je úctyhodný výkon. A řekla jsem mu, že když ten prank na mě udělá, takže se s ním rozejdu. A dodrží slovo? Takže co? Dneska mám úplně těžký přemýšlecí den. Ahoj. How you doing? How you doing? Oh. Jau, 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 záda, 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 dobrý. Máme pát. A už je poledne. Já právě teďka stříhám týdenní vlog, byl jsem s mamkou na nákupu, protože chtěla odvíst a brácha teďka má auto v opravně, tak jsem byl řidič, mamka neřídí. Jelikož bylo hnusně, tak to s Liborem necháme, buď to na víkend nebo na příští týden, ten kus staví něco. Každopádně já bych chtěla teďka jmenovitě poděkovat všem Ultimate Rebelům, kteří mě za poslední týden podpořili. A ano, samozřejmě děkuju úplně všem, kteří mě podporujou. Koukám, že nejčastější Ultimate Rebel je Ellen Dvej, který dal Ultimate Rebela dneska ráno. Pak Planet Spotting for Fun. Tak vám děkuju. Pak Iveta Knapová, Kuba Hlubuček, díky. Ultron, taky díky, byl z dobrý záporák v Avengerech. Taky bych chtěl poděkovat mýmu jmenovci Jakub Hlinka. A i dnes tu máme jednoho předběhlíka, a to Don L. Takže díky, kámo, nebo kámoško, já teď z tohle to úplně nevyčtu. Don L, ty se ozvežíš, takže jo. Takže ještě jednou díky. Budu příští týden nejspíš připravovat, nebo příštím týdenním vlogu nějakou Meet Fly soutěž, protože vím, že jsem dával Ultimate Rebelům, aby mi psali, o co by chtěli soutěžit, a hrozně moc jich psalo, že by chtěli soutěžit o Meet Fly. Ale samozřejmě budu dělat, myslím, že asi 3-4 soutěže najednou a bude to úplně pro všechny. Já totiž každý měsíc na začátku měsíce z Meetfly objednávám. Možná udělám většinu objednávky pro vás jako pro fanoušky. Budu muset teda vybrat věci, u kterých není velikost, protože může se stát, že to může vyhrát někdo, kdo nosí tričko S-ko, nebo to, a je to holka třeba, může to vyhrát nějaký kluk, co je stejně udělaný jako já a může nosit XXLka. Takže tam vyberu nějaký batohy, nějaký třeba opasky, snebeky, brejle, takovýhle věci, to uvidíte všichni v příštím týdenním vlogu. Začnu to nějak skládat. Já mám doma ještě pár věcí, které mám jakoby pro sichr. Mám je navíc, nepoužívaný, takže
nějak vymyslím. Ale budou teda soutěže jak pro vás, pro všechny, tak budu pak dělat určitě i nějaký solo soutěže pro Rebely i Ultimate Rebely. A my se teďka jdeme podívat, na co nám týden dal. A týden, ne. Co zajímavého se stalo 30. května historicky. 1434 proběhla bitva u Lipan, něco, co jsme se my všichni učili ve škole. V roce 1917 v Praze bylo veřejné shromáždění, který požadovalo samostatnost československého státu. A přesně o rok později, v roce 1918, byla podepsaná Pittsburghská dohoda. Ta pojednávala o nás, o Češích a o Slovácích, že budeme mít společný stát. V roce 1953 byl tady v České republice nebo v Československu přijatý zákon o měnové reformě. Tím se komunisti snažili znehodnotit měnu a kdokoliv měl peníze, tak prostě o ně díky státu tak jednoduše přišel. Je to stejné, jako kdyby si teďka měli peníze a přišla by vláda a řekla, víte co, všichni budete mít 100x míň, ať jsme rovnější. Furt jsou v parlamentu. V roce 1416 byl v Kostnici upálen mistr Jeroným Pražský, kamarád Jana Husa. V roce 1498 Krištof Kolumbus potřetí vyplul na svou výpravu okolo světa. V roce 1911 se v americkém Indianapolis jel první závod na 500 mil. V roce 82 se Španělsko stalo členem NATO. A v roce 91 chorvatský parlament rozhodnul o vystoupení z Jugoslávie. Před 22 rokama v roce 98 bylo v Afghánistánu zemětřesení, kde umřelo 5000 lidí. V roce 2003 proběhl poslední let letadla Concorde. Jediný nadzvukový dopravní letadlo. A taky byla premiéra filmu Hledá se Nemo. A v roce 2013 v Nigérii bylo zakázáno, že se gejové a lesbičky můžou brát. No, jde se podívat na pozitivnější notu. Kdo pak se nám to narodil? 30. května. V roce 1971 v Jihlavě se narodil český hokejový reprezentant Jiří Šlégr. Vítěz zlatý olympijský medaile v Nagánu. V roce 1846 se narodil ruský zlatník Karl Fabergé. Ten je známý proto, protože vytvořil takzvaný Fabergého vejce. Pokud jste viděl Dennyho parťáky dvojku, tak o tom to celý bylo. V roce 1908 se narodil Mel Blanc. To byl americký herec a daber, který například nadeboval Bugse Bunnyho, ono většinu těchto z těch postav. Kačera Duffyho, Vepříka Porkyho, Kanarka Tweetyho, Kocoura Silvestra, Loupežníka Yosemitskýho Sama, Kohouta Leghorna, Martiana Marvina, Willy E. Coyota, Roadrunna, což je Mik, tam asi neměl moc těžký dubbing, Tasmanskýho čerta, prostě úplně snad všechny postavy z Looney Tunes. To byly mé nejoblíbenější pohádky, když jsem byl malej. A v roce 1934 se narodil sovětský kosmonaut Alexej Leonov. To byl první člověk, který vstoupil do vesmíru. Vyloženě jakoby z té kosmické lodi nebo z rakety vystoupil do volného prostoru do vesmíru. A v roce 1980, takže dneska slaví 40, anglický fotbalový reprezentant a dlouhej hráč Liverpoolu Steven Gerrard. Ohledně úmrtí, tak v roce 1431 zemřela teď už svatá Johanka z Arku. V roce 1640 zemřel Peter Paul Rubens, který je jeden z největších světových malířů v historii. V roce 1912 taky zemřel Wilbur Wright, což je jeden z bratrů Wrightových, který vlastně vynalezli letadlo. A v roce 2009 zemřel jeden z největších českých zpěváků, Valdemar Matuška. Svátek má dneska Ferdinand, Ferdinanda, Zdislav a Zdislava. Taky je svátek sousedů. A den zalévání květin. Minimální teplota byla v roce 1884 a to plus 3,8 stupně. A nejteplejc 2005 plus 31,7. To byl pořádný pařák. No a my se teďka podíváme, na co nám týden dal a týden taky vzal. Takže v úterý to bylo videjko takových 20 věcí, jak všichni prokrastinujeme. Určitě se na to podívejte, hodně se vám to líbilo. Prokrastinace, to by se dalo do češtiny přeložit jako takový chronický oddalování. To znamená, že když máte dělat něco důležitého, tak místo toho uklidíte, dáte věci do myčky, koukáte na videa a cokoliv dalšího. Ve středu vyšly memes, samozřejmě se žlutým dolarem, jak jinak. No a ve čtvrtek 20 filmových chyb, takový první díl nový série. Za první den to mělo 100 000 views a snad 20 000 lajků, takže to se vám hodně líbí. V této sérii s Liborem, protože on mi připravoval ty chyby, tak určitě budeme pokračovat. Nevím jak často, ale na nějaký filmy nápady máme, takže já si myslím, jednou za 14 dní, jednou za 3 týdny bychom to mohli bouchnout, tuhle tu sérii, zase abyste nebyli přefaktovaný
ohledně filmu, když každou neděli vychází 20 faktů na filmy, že jo? No a zítra, jak už jsem říkal v týdenním vlogu, tak vyjde 20 faktů na film Rivalové. Pokud jste teda členové, tak už to můžete vidět dneska, tak se když tak mrkněte do karty komunita. Nebo pokud nejste a chtěli byste mě třeba nějakým způsobem podpořit a pak využívat výhody, tak se mrkněte buď to pod video, tam je odkaz, nebo tam je kolonka připojit se. Mějte se krásně, doufám, že se vám tenhle ten week vlog líbil, byl takový nabitej, mě se to líbilo a ahoj.